Milí žáci, milí studenti, milí rodiče, ale také zkrátka milí všichni příznivci češtiny. Jsem moc rád, že vás mohu přivítat u dalšího videa z cyklu Akademie věd České republiky Věda na doma. Jmenuji se Martin Prošek a působím v Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky. Pro cyklus videí Věda na doma připravuji takový malý seriálek diktátů pravopisných cvičení, tedy takových malých průprav, které vám mohou pomoci při domácí přípravě na hodiny češtiny a jsou koncipovány jako taková praktická pomůcka právě pro tento účel. V minulém videu jsme se věnovali problematice interpunkce a větné skladby. To, co víme z toho minulého videa, se nám bude trochu hodit i dnes, protože v dnešním videu se budeme věnovat problematice shody přísudku s podmětem. Je to látka, která podle vzorových osnov Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy spadá zhruba do 6. ročníku základní školy a já jsem se pokusil koncipovat ji tak, aby vyhovovala nejen žákům 6. třídy základní školy, ale aby se v ní něco nového, rozšiřujícího dozvěděli i ti, kteří jsou v češtině poněkud pokročilejší, nebo právě i ti, kteří už do školy nechodí a naše video sledují jenom z čistého zájmu o češtinu. Je to problematika, ke které budete potřebovat samozřejmě školní znalosti, pravidla o shodě přísudku s podmětem. Pokud byste si chtěli ještě rychle nastudovat tu shodu podmětu s přísudkem, než se pustíme do toho samotného diktátu, videa, tak vám mohu doporučit dva zdroje, kam se podívat. Jednak můžete nahlédnout do internetové jazykové příručky, kde je kapitola o shodě přísudku s podmětem několikanásobným, tu budete potřebovat nejvíc, a nebo můžeme souhrnně říci, že v pravidlech českého pravopisu, konkrétně ve školním vydání, které vám tady ukazuji do objektivu, ta shoda je zpracována v paragrafu 13 až 20. Číslo paragrafu je v pravidlech českého pravopisu vždy uvedeno tady na okrajích stránky, je to takové malé čísílko na každém boku té stránky. A budete potřebovat zejména paragrafy 14 a 16 až 18. To je taková výchozí studijní literatura, kterou můžete použít, pokud si nejste jistí a chcete ještě rychle před diktátem si zopakovat, co budete všechno potřebovat. Jinak k vypracování toho našeho cvičení ani tentokrát nebudete potřebovat nic jiného než tužku a papír a čerstvou hlavu. Za chvíli vám hodný pan učitel Ivan Trojan přečte celý diktát, tak abyste si ho mohli v klidu zaznamenat a rozmyslet, rozepsat, co je potřeba. No a po jeho přečtení bude následovat výklad a rozbor těch jednotlivých jazykových jevů v tom videu, tak jak už jste zvyklí z těch předchozích videí. Já vám přeji mnoho úspěchů při jeho vypracovávání a věřím, že si z toho dnešního diktátu odnesete zase něco nového, poučného, co použijete nejen ve škole, ale také v celém životě. Tak, milé děti, dneska jsem tady já jako váš pan učitel, váš pan hodný pan učitel. A napíšeme si diktát. Ničeho se nebojte, určitě to zvládnete. A pokud ne, tak se nic neděje, protože si to můžete opravit a jak jistě víte, chybami se člověk učí. Tak se do toho můžeme pustit. Nadpis. Každý něco umí. Každý něco umí. Myslíte, že by naše třída vyhrála olympiádu všeumělů? Myslíte, že by naše třída, vyhrála olympiádu všeumělů? Vyhrála olympiádu všeumělů?
Karel je náš ekonom. Karel je náš ekonom. Karel je náš ekonom. Trápí ho, že ekonomické ukazatele za první čtvrtletí se zhoršily o 3%. Trápí ho, že ekonomické ukazatele, za první čtvrtletí se zhoršily o 3%. Tomáš bude fotbalová hvězda. Tomáš bude fotbalová hvězda. Ukazatelé skóre se díky jeho gólu poprvé přetáčeli už ve druhé minutě zápasu. Ukazatelé skóre se díky jeho gólu poprvé přetáčeli už ve druhé minutě zápasu. Minutě zápasu. Naši spolužačky i děti z prvního stupně pomáhali s úpravou záhonků kolem školy. Naši spolužáci i děti z prvního stupně pomáhali s úpravou záhonků. S úpravou záhonků kolem
školy. Kolem školy. Martina a Lenka trénovali skoky z vysokého můstku několik let. Martina a Lenka. Martina a Lenka trénovali skoky z vysokého můstku několik let. Několik let. Dnes už mají plnou skříňku medailí a diplomů. Dnes už mají plnou skříňku medailí a diplomů. Medailí a diplomů. Před odletem se se mnou moje kamarádka Zuzka a její dvojče vesele loučili na letišti. Před odletem se se mnou moje kamarádka Zuzka a její dvojče vesele loučili na letišti. V soutěži angličtinářů jsem vyhrála měsíční jazykový pobyt v Londýně. Jsem vyhrála měsíční jazykový pobyt v Londýně. Centrum města i naše sídliště byly vyzdobeny dvěma našimi výtvarnými projekty.
i naše sídliště byly vyzdobeny, dvěma našimi výtvarnými projekty. V Českém středohoří se k naší přírodopisné výpravě přidali kamarádky a kamarádi z Ústí nad Labem. V Českém středohoří se k naší přírodopisné výpravě přidali kamarádky a kamarádi z Ústí nad Labem. Ředitel, třídní učitelka a celá porota blahopřáli Janě k výhře v recitační soutěži. Ředitel, třídní učitelka a celá porota blahopřáli Janě k výhře v recitační soutěži. Soutěžní básničku Jana složila úplně sama. Jana složila úplně sama. Sepsali jsme i pohádky. Hlavními postavami našich příběhů byli hastrmani, víly a veselá strašidla. Hlavními postavami
našich příběhů byli hastrmani, našich příběhů byli hastrmani, víli a veselá strašidla. Víli a veselá strašidla. A v kterých disciplínách byste mohli soutěžit vy? A v kterých disciplínách? A v kterých disciplínách byste mohli soutěžit vy, byste mohli soutěžit vy? No, a máme to za sebou. Tak ahoj, děti, byli jste dobří. Teď už máte diktát celý napsaný, já věřím, že z něj máte dobrý pocit, ale přestože z něj máte dobrý pocit, je vždycky dobré si ten text po sobě projít, opravit si případné chyby nebo prostě zjistit, jestli tam nezůstaly nějaké nedostatky. Teď si projdeme jednotlivě všechny věty našeho diktátu. U každé věty se zastavíme a řekneme si, jaké je její správné řešení. Během vysvětlení uvidíte na obrazovce takový text, který vám pomůže se v celém tom vysvětlení lépe orientovat. Bude tam ta jednotlivá věta, barevně tam budou zvýrazněny výrazy, o kterých budeme hovořit a které jsou podstatné pro řešení shody v té konkrétní větě. A zároveň tam budou body, které budou lépe to řešení osvětlovat. V první části toho našeho vysvětlení budeme přistupovat k takovému trochu zjednodušenému způsobu vysvětlování. To je proto, že diktát je určen pro nižší třídy druhého stupně základních škol. Až ve druhé části poukážeme na některých větách, ke kterým se vrátíme, na trochu komplikovanější souvislosti, které s tou shodou souvisejí, a teprve potom můžeme říci, že si přijdou na své ti, kteří mají o češtinu hlubší zájem nebo jsou pokročilejší ve studiu češtiny, a myslím si, že to podrobnější vysvětlení by mohlo pomoci tu problematiku shody šířeji zasadit do kontextu svých znalostí o češtině. Tak tedy věta první. Myslíte, že by naše třída vyhrála olympiádu všeumělů? Přesněji řečeno, je to vlastně souvětí s jednou větou hlavní, myslíte, a větou vedlejší, že by naše třída vyhrála olympiádu všeumělů. A půjde nám hlavně o tu větu druhou, o tu větu vedlejší, kde vidíte červeně zvýrazněný přísudek a zeleně zvýrazněný podmět. Ano, i tady totiž nastává shoda mezi podmětem a přísudkem. Vy jste určitě čekali nějaké komplikovanější případy s podmětem několikanásobným, ty tam určitě budou, ale v této větě máme zatím jeden jednoduchý podmět, třída, a k němu přísudek vyhrála by. To je shoda, která odpovídá tomu rodu a číslu a dalším mluvnickým kategoriím toho podmětu třída, proto v přísudku napíšeme a vyhrála. Nemůžeme tam použít třída vyhrál nebo třída vyhráli a tak podobně, čili i tady nastává gramatická shoda. Věřím ale, že tento případ pro vás není nijak obtížný, prostě je tady příslušný tvar slovesa, který odpovídá tomu podmětu, a věřím, že tady nikdo z vás neudělal žádnou chybu. Věta druhá. Karel je náš ekonom. Je tady podmět rodu mužského životného, máte ho zeleně zvýrazněný, Karel, je to vlastní jméno, a k němu zase máme příslušný tvar slovesa být pro třetí osobu jednotného čísla oznamovacího způsobu přítomného času. Zase nemůžeme tady být, nemůžeme tady napsat Karel
jsou náš ekonom, nebo Karel, jsi náš ekonom a tak podobně. Čili i tady nastává shoda a věřím, že to je zase věta, která vás žádným způsobem nezarazila, poradili jste si s ní a není tady vlastně nic, na čem byste se asi mohli nějakým způsobem zastavit. Věta třetí. Trápí ho, že ekonomické ukazatele za první čtvrtletí se zhoršily o 3%. V animaci na videu vidíte, že lze tu větu zapsat dvěma způsoby. Buď můžete tu řadovou číslovku první napsat slovy a pak ji vidíte napsanou slovem tak, jak je to znázorněno na obrazovce, a nebo ji můžete zapsat číslicí, jedničkou, ale v tom případě, protože se jedná o řadovou číslovku, musí být za tou jedničkou tečka. No a jestliže zapisujete ta 3%, tak to zase můžete zapsat slovem, a nebo můžete použít trojku a symbol pro procenta. Jestliže jde o údaj 3%, musí mezi trojkou a znakem pro procenta být mezera. Takže jestliže jste použili některou z těchto variant zápisu, máte všechno správně nejen po stránce shody, ale také po stránce grafického zápisu. V podmětu v této větě máme jméno rodu mužského neživotného, to jsou ty ukazatele. Všimněte si, že v tom zakončení je krátké e, a tudíž je to signál toho, že tvaroslovně se jedná o jméno rodu mužského neživotného. Další nápovědou toho, že se jedná o jméno rodu mužského neživotného, je také to přídavné jméno ekonomické. Kdyby totiž mělo jít o životný tvar tohoto podstatného jména, muselo by tam být ekonomičtí ukazatelé, ale my máme ekonomické ukazatele, čili tvaroslovně jde o jméno rodu mužského neživotného a proto musíme v přísudku napsat Y. Jak vidíte na obrazovce, máme červeně, zhoršili se s tvrdým I na konci. Věta čtvrtá. Tomáš bude fotbalová hvězda. Tady zase tušíte, že nás nečeká vůbec nic záludného. Je to zase věta, kde je podmět jednoduchý, je v rodě mužském životném, no a k němu je patřičný tvar slovesa být pro třetí osobu jednotného čísla oznamovacího způsobu budoucího času. Tomáš bude. Zase tam nemůže být žádný jiný tvar, takže i tady nastává shoda, ale není to rozhodně případ, který by vás v diktátu zarazil nebo který by zapříčinil, že byste tu asi mohli udělat nějakou chybu. O něco obtížnější nebo zákeřnější je věta číslo 5. Ukazatelé skóre se díky jeho gólu poprvé přetáčeli už ve druhé minutě zápasu. Podstatné jméno ukazatel je totiž podstatné jméno, které patří do okruhu těch jmen, která na sebe mohou brát jak tvary životné, tak tvary neživotné, přestože vlastně reálně v každém případě označují neživé věci. A tady pozor. Skutečně se musíme mít na pozoru, jestliže hovoříme o životnosti nebo o živosti. Jestliže hovoříme o životnosti, pak tím odkazujeme k jazykovým prostředkům. Čili jestliže řekneme, že ukazatele je podstatné jméno neživotné, ale ukazatele je podstatné jméno životné, vyjadřujeme tím, jak to funguje v jazyce, které gramatické kategorie ta slova nesou. Ale reálně, v reálném životě, jak tvar ukazatele, tak tvar ukazatele poukazují na neživou skutečnost. Označují neživé věci, věci, které reálně nežijí. Takže tady je potřeba si připomenout, že shoda podmětu s přísudkem se neřídí primárně tím, jestli je ta věc živá nebo neživá, ale tím, jestli ji označujeme jazykovými prostředky životnými
anebo neživotnými. Takže naše věta ukazatelé skóre je obsazena podmětem, v němž je jméno rodu mužského životného, a proto v přísudku prostě musíme napsat měkké i, protože podmět rodu mužského životného prostě vyžaduje, abychom v přísudku psali měkké i. Šestou větou, která zní, naši spolužáci, spolužačky i děti z prvního stupně pomáhali s úpravou záhonku kolem školy, přecházíme postupně k problematice schody přísudku s několikanásobným podmětem. Jestliže řešíme tento typ schody, vždycky záleží na tom, jestli je na prvním místě podmět nebo přísudek. V našem případě ten několikanásobný podmět předchází přísudku a bude tu platit pravidlo o přednosti rodů. V několikanásobném podmětu máme tři složky, ty máte na obrazovce vyznačeny zeleně, a protože mezi těmi složkami je jméno rodu mužského životného, ten mužský životní rod má vždycky přednost před ostatními rody, tak v přísudku napíšeme měkké i. Jiné řešení v této větě není možné. Čili připomínám, že jakmile řešíme schodu přísudku s podmětem, zajímá nás jednak postavení přísudku vůči podmětu a jednak rod těch složek několikanásobného podmětu. Věta sedmá. Martina a Lenka trénovali skoky z vysokého můstku několik let. Tady máme zase několikanásobný podmět, takže už víme, že si budeme muset všimnout toho, jestli předchází přísudku nebo následuje až za ním. Vidíte z toho zeleného zvýraznění, že podmět předchází přísudku, je několikanásobný, má složky Martina a Lenka a teprve potom následuje přísudek. Trénovali, čili uplatní se tady pravidlo o přednosti rodů. No, vzhledem k tomu, že ty složky několikanásobného podmětu jsou obě rodu ženského, tak tady vlastně nemůžeme mluvit úplně o přednosti rodů, ale prostě víme, že jestliže máme složky rodu ženského, musíme v přísudku napsat tvrdé i. Takže kdo má trénovali, napsáno s tvrdým i, má to správně. Věta osmá. Dnes už mají plnou skřínku medailí a diplomů. V této větě se podmět vyrozumívá z věty předchozí a vlastně je to podmět, který je v množném čísle, označuje rod ženský, mohli bychom si ho přiblížit za jménem oni. Oni už mají plnou skřínku medailí a diplomů. A protože je to podmět tedy jednoduchý, má k sobě příslušný tvar slovesa mít pro třetí osobu čísla množného oznamovacího způsobu přítomného času. Máme tu větu devátou. Před odletem se se mnou moje kamarádka Zuzka a její dvojče vesele loučili na letišti. Zase nás tu zajímá pozice přísudku a podmětu a ze zelené barvy vidíte, že na prvním místě je několikanásobný podmět. Má dvě složky, kamarádka a dvojče, a mezi složkami je složka rodu ženského, kamarádka, a rodu středního, dvojče. V tom případě má přednost rod ženský a podle rodu ženského napíšeme v přísudku y, takže správně kamarádka Zuzka a její dvojče se mnou vesele loučili s tvrdým i na konci na letišti. Kdo má tvrdé i, nemá chybu. V soutěži angličtinářů jsem vyhrála měsíční jazykový pobyt v Londýně věta desátá. Věřím, že v ní vůbec nikdo chybu neudělal, protože tam není žádný chyták. Podmět je v ní sice nevyjádřený, ale z kategorií toho slovesa v přísudku vyrozumíváme, že zřejmě půjde o ženu, to je podle toho příčestí vyhrála, a máme tady v přísudku tvar slovesa vyhrát pro třetí osobu čísla jednotného oznamovacího způsobu minulého času. Věta jedenáctá zní, centrum města i naše sídliště byly vyzdobeny dvěma našimi výtvarnými projekty. Zase nás tu zajímá pozice přísudku vůči podmětu, protože máme několikanásobný podmět. Podle zelené barvy na prvním místě a červené barvy na druhém místě už tušíte, že několikanásobný podmět stojí před přísudkem.
Máme v jeho složkách složky rodu středního, a to na obou místech, centrum a sídliště. Obě složky jsou v čísle jednotném a proto v přísudku píšeme Y. Pamatujte, že jakmile máme v několikanásobném podmětu jen složky rodu středního, tak záleží na tom, v jakém čísle ty složky jsou. Jestliže je alespoň jedna z nich v čísle jednotném, musíme v přísudku napsat tvrdé i. Takže jestliže se mi sejdou v podmětu složky rodu středního, musím hledat alespoň jednu v čísle jednotném, pokud ji najdu, napíšu v přísudku y. V případech tohoto typu se poměrně hojně chybuje a proto se k němu v závěrečném shrnutí ještě trochu vrátíme podrobněji a uvedeme si nějaké další zajímavé příklady tohoto typu. 12. věta je zajímavá tím, že tady nastupuje opačné pořadí přísudku a podmětu. Vidíte podle červené a zelené barvy, že přísudek je na prvním místě a podmět následuje až za přísudkem. Jakmile máte toto pořadí podmětu a přísudku, tak můžete uplatnit jak pravidlo o přednosti rodů, tak shodu podle nejbližšího jména, ale pozor, v tom případě nastupuje i shoda podle čísla. Ale to v tomto případě nebude příliš patrné, protože máme složky v množném čísle. Čili pojďme si podrobněji tento případ okomentovat. Mezi složkami několikanásobného podmětu je jméno rodu mužského životného, tedy kamarádi, a proto můžeme v přísudku napsat měkké i, a to je tedy ten případ, kdy uplatňujeme pravidlo o přednosti rodů. Kdybychom chtěli uplatnit pravidlo o psaní toho přísudku podle nejbližšího jména, pak nejbližším jménem je slovo kamarádky a toto slovo je v rodě ženském v množném čísle a proto musíme v přísudku napsat y. Čili v tomto případě mohlo nastat obojí řešení. Ať už máte měkké i nebo tvrdé i, máte řešení správně. U věty ředitel, třídní učitelka a celá porota blahopřáli Janě k výhře v recitační soutěži se zase vracíme k pořadí nejprve několikanásobný podmět a potom teprve přísudek. Při tomto pořadí, jak už víte, uplatňujeme pravidlo o přednosti rodů a protože mezi složkami několikanásobného podmětu máme jméno rodu mužského životného, konkrétně ředitel, musíme v přísudku napsat měkké i a jiné řešení nepřichází v úvahu. Soutěžní básničku Jana složila úplně sama, je věta s číslem 14, máme v ní podmět rodu ženského, je to podmět jednoduchý, je v jednotném čísle a proto k němu máme příslušný tvar slovesa složit pro třetí osobu jednotného čísla oznamovacího způsobu minulého času. Tady určitě také nikdo z vás nezaváhal. 15. věta zní sepsali jsme i pohádky. Máme v ní nevyjádřený podmět a je to podmět takzvaně všeobecný. To znamená podmět, ve kterém se myslí někdo nebo lidé, určitá skupina lidí. V takovém případě uplatňujeme shodu podle rodu mužského životného a v přísudku píšeme měkké i. Věta číslo 16 zní hlavními postavami našich příběhů byly hastrmani, víly a veselá strašidla. Zase nás zajímá pozice podmětu a předmětu. Podle červené barvy na prvním místě vidíte, že nejprve máme přísudek a potom teprve několikanásobný podmět. Takže už víte, že můžeme uplatnit pravidlo o přednosti rodů nebo shodu podle nejbližšího jména. A jestliže chcete uplatnit pravidlo o přednosti rodů, vidíte, že máme mezi složkami jméno rodu mužského životného, hastrmani, a proto v přísudku můžeme napsat měkké i.
Protože máme jméno Hastermani také nejblíže tomu přísudku a je to jméno rodu mužského životného, tak musíme v přísudku napsat měkké i pokud uplatníme pravidlo o shodě podle nejbližšího jména. To je takový drobný chyták. Čili v tomto případě máme dvě možnosti řešení, ale protože nejbližším jménem je jméno rodu mužského životného, tak obě metody vedou ke stejnému řešení. No a poslední věta, 17. V kterých disciplínách byste mohli soutěžit vy? Tady máme zase ten takzvaný všeobecný podmět, někdo nebo lidé. Uplatňujeme shodu podle rodu mužského životného a proto musíme v přísudku napsat měkké i. Teď si můžete spočítat chyby, můžete si trochu popřemýšlet nad tím, kde jste udělali chybu, abyste se ji příště vyvarovali, no a můžeme se pustit do podrobnějšího vysvětlení. Možná jste si všimli, že jsem při tom vysvětlování použil tu přísudek, tu sloveso, tu podmět, tu podstatné jméno a říkáte si možná, jestli jsem nespletl dohromady něco, co spolu nesouvisí. Pojďme si to vysvětlit blíže, na příkladu věty naši spolužáci, spolužačky i děti z prvního stupně pomáhali s úpravou záhonku kolem školy. Jestliže totiž mluvíme o problematice shody přísudku s podmětem, tak vždycky uvádíme do vztahu veličiny roviny skladebné i roviny tvarosloví. Máme to tady naznačeno v takové přehledové tabulce. V tom levém sloupečku máte k tomu takovou legendu, která vám říká, o kterých skladebných nebo tvaroslovných věcech je řeč. A potom v tom prostředním a pravém sloupečku jsou vlastně popsány ty jednotlivé kategorie s ohledem na to, co máme v té příkladové větě. Takže ve větě naši spolužáci, spolužačky i děti z prvního stupně pomáhali s úpravou záhonků kolem školy, máme nějaký podmět. Ten podmět, jak už jste zvyklí z předchozího vysvětlení, je zvýrazněný zeleně a vidíte tím pádem, že je to podmět několikanásobný. A to je všechno, co o tomto podmětu můžeme říct čistě z hlediska skladebného. Všechno ostatní, co se toho podmětu týká, samozřejmě do skladby patří taky, ale zprostředkovaně. Jsou to vlastně pojmy roviny tvaroslovné. Čili ten podmět je obsazený podstatnými jmény. Můžeme také říci, že jeho složky tvoří podstatná jména. Všechna ta podstatná jména jsou v prvním pádě množného čísla, ale jedna z nich je rodu mužského životného, druhá je rodu ženského a třetí je rodu středního. Tím pádem máme celý ten podmět popsaný z hlediska skladebního i z hlediska tvaroslovného. Když se podíváme na ten pravý sloupeček s přísudkem, tak vidíme, že se jedná o přísudek slovesný jednoduchý. Je obsazený slovesem, a víme, že u slovesa rozeznáváme různé typy slovesných tvarů. Tak jednak rozeznáváme slovesné tvary určité a neurčité a v tomto případě se jedná o slovesný tvar určitý. Potom rozeznáváme slovesné tvary složené a jednoduché a v našem případě jde o slovesný tvar složený. I když na obrazovce vidíte červeně zvýrazněné jenom jedno slovo. Tady totiž jde o tvar třetí osoby množného čísla oznamovacího způsobu minulého času. A tvary minulého času se v češtině skládají z příčestí minulého plnovýznamového slovesa, v našem případě tedy z tvaru pomáhali, a z vývojového hlediska je tam ještě vypuštěný tvar pomocného slovesa být. Ve starší češtině by celý ten tvar zněl pomáhali jsou. Proto jde o tvar složený. S ohledem na to, co jsme si právě vysvětlili,
Můžeme také poupravit formulaci, kterou jsme si uváděli v tom předchozím, poněkud zjednodušeném výkladu. Sami vidíte, že opravovat budeme tu druhou odrážku, kde je škrtnutá formulace v přísudku píšeme měkké i a je nahrazena poněkud přesnější formulací v koncovce příčestí v přísudku píšeme měkké i. Jde totiž o to, že jsme si upřesnili, že přísudek je obsazený slovesem a to sloveso je ve tvaru složeném, konkrétně jde o složený tvar minulého času, jehož součástí je také příčestí minulé a právě o tu koncovku příčestí minulého nám jde. Proto tedy jsme došli k tomuto zpřesnění. Zároveň jste si asi všimli, že všechny ty klíčové informace, ať už skladební nebo tvaroslovné, jsou v té tabulce uvedeny sice souhrnně, ale některé z nich jsou zvýrazněny modře. Modře jsou zvýrazněny ty, které pro řešení té schody používáme nejvíce, nebo respektive v tom našem vysvětlení jsme je nejvíce použili a jsou pro naše vysvětlení nejvíce relevantní. Takže jak vidíte, některé informace jsou tady sice uvedeny, ale pro to vysvětlení úplně nejdůležitější nejsou. Zároveň z toho našeho přehledu vyplývá, že zatím, abychom dobře pochopili, jak funguje celý ten jazykový systém, je ještě také studium toho, co jsou to slovní druhy, co jsou to slovesné tvary, jaké známe slovesné tvary, které tvary jsou jednoduché, které tvary jsou složené, z čeho se skládají, které mluvnické kategorie vyjadřují a tak dále. Čili pokud se ve všech těchto veličinách, ve všech těchto kategoriích budete orientovat, budete snadněji chápat celý ten jazykový systém. Čili doporučuji také prostudovat druhy slovesných tvarů, z čeho se skládají, co vyjadřují, které mluvnické kategorie a tak podobně. Pojďme si celou tu poněkud spletitou problematiku přiblížit ještě na jednom příkladu a vrátíme se proto k větě centrum města i naše sídliště byly vyzdobeny dvěma našimi výtvarnými projekty. Máme tu zase naši známou tabulku, která nám říká, které pojmy patří do roviny skladby, které pojmy patří do roviny tvarosloví a modře zvýrazňuje ty veličiny, které pro vysvětlení schody potřebujeme ze všeho nejvíce. Vidíme zase, že tu máme několikanásobný podmět, je obsazený podstatnými jmény, respektive jeho složky jsou obsazeny podstatnými jmény a obě jsou rodu středního. Pokud jde o přísudek, tak ten je sice z hlediska skladebného přísudkem slovesným jednoduchým, ale z hlediska tvarosloví je obsazený složeným slovesným tvarem, konkrétně složeným slovesným tvarem minulého času a trpného rodu. A složené slovesné tvary minulého času a trpného rodu se skládají z tvarů pomocného slovesa být a trpného příčestí plnovýznamového slovesa. Takže byly vyzdobeny je celý ten slovesný tvar, který nám obsazuje ten slovesný jednoduchý přísudek. Ale přitom jako slovesný tvar se jedná o tvar složený, pokud budeme mluvit z hlediska tvaroslovného. Na základě toho, co jsme si teď vysvětlili, můžeme zase poopravit tu naší vysvětlující formulaci z předchozího zjednodušeného výkladu. A už vidíte, že v tom druhém bodě máme škrtnutou formulaci v přísudku píšeme tvrdé i a tato formulace je opravena na naprosto přesné znění, které říká, že v koncovce slovesa a příčestí, jimiž je obsazen přísudek, píšeme y. No a v samém závěru našeho vysvětlení nám ještě zbývá splnit slib, totiž vrátit se k případům několikanásobného podmětu, jeho složky jsou obsazeny pouze podstatnými jmény rodu středního. Máme tady třeba větu, obě statutární města i ministerstvo byly o postupu včas informovány. Máme tu několikanásobný podmět, předchází přísudku, uplatníme pravidlo o přednosti rodů a máme všechny složky v rodě středním. Podstatné tedy je
hledat alespoň jednu, která bude v čísle jednotném. Máme tady složku v čísle jednotném, konkrétně ministerstvo, a proto v přísudku musíme napsat Y. Hodný pan učitel diktát přečetl, možná o něco přísněji působící pan učitel zase vysvětlil, jak mají ty věci správně být. No a já doufám, že se vám povedl, že v něm máte minimum chyb a že jste si zopakovali pravidla o přeschodě přísudku s podmětem v češtině a poučili se. Pokud jste si zopakovali ta pravidla a řekli si, aha, teď už vím, jak je to správně, musím si dát pozor, jestli je první podmět nebo přísudek, potom si musím dát pozor na to, která složka kterého rodu je v tom několikanásobném podmětu, která má přednost a tak dále, je to moc dobře, mám z toho velikou radost. A pokud jste si navíc ještě všimli, že jsou případy, kdy máme jen jedno i, třeba chlapci přišli, aha, tam řešíme jenom jedno, ale věci byly přineseny, aha, tady řešíme dvě i, protože tam máme nějaký slovesný tvar, je to slovesný tvar složený, takže potřebuju ještě mít povědomí o těch složených slovesných tvarech a jednoduchých slovesných tvarech a tak podobně, tak jsem ještě o moc radši. A doufám, že vás to inspirovalo k dalšímu bádání o češtině a k dalšímu poznávání jejich zákonitostí. Budu se těšit u některého z dalších videí. Na viděnou.